Takže čau, Sandra. A čau, jsem Lily. A my vás vítáme u dalšího videa. Možná se ptáte, proč se nemůžete podívat na naší reakci na první Lighthouse? Nebo taky ne. Co? A nebo se taky možná neptají, to nějak nevím. No ale, no to možná, ale možná se, jak možná jste si řekli, že hele, tady tam ti psali na Discord, že vyšla reakce, tak kliknu na ten odkaz a video není. No, je to z toho důvodu, že jsme se dneska dopoledne dozvěděli, že tož dává smysl a možná... Jako mohli jsme s tím možná jsme to lehce očekávali, že se to stane, ale doufali jsme, že se to nestane. Ale bylo nám toto video smazáno, což dává smysl, jelikož v něm byl obsah, který je vlastní. Taky se to všiml na tom záběru. Jelikož je to video obsah, který vlastní televize Prima a ta si ho taky nárokuje, takže... Takže nevím, jak to tam přesně funguje, ale já si prostě jako podala prostě stížnost, námitku je až proti, stížnost prostě, že hele, tady tíhle dva dementi používají jako můj obsah, můj pracně vytvořený seriál, tak jim to jako smažte, jo. No, takže se tak stalo a taky jsme dostali historicky první strajk. Ano, máme ho do 2. srpna teda. Takže druhého zubna točíme, skončil nám strajk. Samozřejmě po dobu toho strajku, s kterým jsme dali větší pozor na to, co je v těch videích. No tak jako, ne, protože... jako asi úplně nebudeme točit další reakce na Lighthouse. Jako my jsme nikdy dostali jako za nic strajk, takže si myslím, že by se neměli dostat, se to týká jako víc hlídá u nás, ale myslím si, že úplně nedostaneme. Otázka, no jako pokud se tam jako nebudeme vyslíkat, nebudeme tady, nevím, dělat nějaké nekalosti, nebudem koukat na Lighthouse, tak myslím, že jsme v pořádku. Ano. My jsme to vlastně zjistili, nevím, kolik bylo, vlastně... Rozdílům přesně bylo 10 minut před 9, před 10. No, bylo zhruba něco takhle okolo tohohle času a na náš e-mail, na naši e-mailovou adresu přistál včera? Přistál včera ve 4:30, ano. Cože? Jo, přesně před hodinou, skoro před hodinou. Přistál e-mail s názvem Copyright Takedown Notice. Your video has been taken down from YouTube. Reagujeme na Lighthouse, Ondra, Nelly a Anna. Tento mail si můžeme klidně přečíst, Ondro, takže můžeš začít. Tak jako nepíše se v ním nic důležitýho, že vlastně na základě nějaký prostě stížnosti, který dostali na to video od Primy, tak nám to video smazali. You have one copyright strike. Ano, dostali jsme první a zároveň jeden máme copyright strike. A když dostaneme 3, tak máme po kanále, takže... A to si myslím, že se nestane. To si taky nemyslím. Prostě myslím, že to je jedno. Prostě si to myslím, že se taky nestane. Protože jsme takový ti hodní, to si sem tam zareagujou na Lighthouse, no. To byla naše první, druhá reakce v životě, ale prostě... To první byla na tom, že... Pro mě se nelíbilo, že jsme na ten Lighthouse zareagovali. Bylo spousta videí na YouTube, že když se ty videa jako půjdou rychle dolů zase. A... Máme ho pořád v počítači, takže kdybyste ho chtěli někdy vidět, můžu udělat Zoom meeting a můžeme ho znovu pustit. My to video stále máme jen není prostě na YouTube, že se prostě smazalo. A tak, no nevím, co s tím dělat. Můžeme ho dát na Instagram, taky asi nedáme. To taky pro mě smazali. Takže uděláme, až někdy budete chtít, uděláme Zoom meeting a toho ukážeme. No, takže tak. Takže to bude pro dnešek všechno. Chtěli jsme vás jenom tady touto informací informovat, proč to video už tam není. A budeme se ještě nějakého příštího videa, které doufám vydrží na YouTube díl jak týden. Takže mějte krásně a uvidíme se příště. Ano. Čus. Čau. Čau. To je jedno.